sedm minut po deváté hodině a studio už zabydlel neopakovatelný úsměv herce Miroslava Táborského. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Máte prázdniny teďka, ne? No tak úplně ne. <laughs> jsem I když, v rádiu. Když, no, v rádiu jste, to jsem ráda. Vy vlastně hrajete v takových menších sálech, takže čistě teoreticky. Hrajete ještě? No já ještě nevím, jestli hraju. Já, já vlastně mám... První představení v menším sále bych měl mít v pátek v Řeznické a v sobotu v Ungeltu. A to jsou malá divadla, kam se nevejde víc jak asi 85 diváků. A podle všeho divadla zatím, tato divadla zatím hrát budou. Ale jak jsme viděli, situace umí být velmi proměnlivá, takže já tomu nechávám volný průběh. Dnes jsem tedy pravda večer měl hrát v divadle Járy, Cimrmana a tam tedy hrát nebudem. Co bylo na programu, doktor Vypich? České nebe. České nebe. <laughs> dneska byl Jan, Jan na Hus. programu. <laughs> <laughs> Říká herec Miroslav Táborský dneska je hostem radiožurnálu. Um, to znamená, že čistě teoreticky, kdyby všechna divadla zavřela, tak Miroslav Táborský může si sednout do studia a načítat nějakou z dalších nesmírně zajímavých audioknih. Třeba. No, no, tak možná to bude jediná práce, kterou ještě budu dělat v březnu. Mám tam něco před sebou a jedna se chystá, ale to mám pocit, že než se nachystá, tak už zase budeme hrát jako diví. Jaká kniha to je? Je to uh, soubor rakouských detektivek. Vydavatel zatím jedná s autorem, protože to je pět knih, které na sebe navazují, ale každá má jiný jméno. A vydavatel by rád, aby se to celé sjednotilo do názvu Vídeňské vraždy a mělo to podtitul, jako každá z těch knížek. Mm, a já, abych pravdu řekl, to ještě nemám jakoby načtený. Přečet jsem si první část takovou, abych odsouhlasil, zda to chci dělat nebo nechci dělat. A teprve se chystám si to celý přečíst. A když a ještě si dohoduji. ty audioknihy čtete, už si to čtete na hlas? Ne, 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 ne. Já si nejdřív přečtu tu knihu eh, jakoby pro takovou tu orientaci, tu, tu, čtenářskou, tu první. Tak si to užít jako čtenář. Po druhý si to začínám číst už s tuškou v ruce, že si tam do toho dělám poznámky, jak to stavět, jak to vytvořit. A, a mm, po třetí to bývá někdy už na ten mikrofon, alebo někdy to po třetí bývá, že si před tou frekvencí přečtu přesně to, co ten den chci načíst. Vy jste měli mít vlastně dneska premiéru tři bobule, jo? Ano, dneska jsem měl být na premiéře. Už, <laughs> už vám někdy zrušili premiéru filmu nebo odvolali? <laughs> Premiéru filmu mi ještě nikdy nezrušili. Zrušili mi natáčení, jako jo, že den předem jsem se dozvěděl, že od zítřka netočíme, protože nedorazili nějaké peníze a podobně. Ale premiéru tu ještě bohužel, teda bohu dík vlastně, no, nezrušili, teď bohužel zrušili první. Jo, jo, jo. <laughs> Bobule 3, já jsem neviděla dvojku, ale pochopila jsem, že se úplně moc jako nepovedla. Když herec jde do trojky, jako vy, tak je to proto, že si přečetl scénář a věří mu, anebo proto, že prostě už ta jeho postava tam nemůže chybět. No, a je správně, protože já jsem byl taky po té dvojce skeptik. Já si myslím, že jednička a dvojka jsou velmi odlišný v typy filmů, tak jsem se bál té trojky, když jsem se dozvěděl, že by se měla dělat, ale scénář mě do značné míry přesvědčil, že vzorem je jednička. A... Vlastně mě potom e, přesvědčilo i to, že i kolegové se k tomu tak podobně vyjádřili, že to četli stejně, protože vím, že většině hlavních představitelů by se podvojice taky do toho nechtělo. <laughs> Takže jsme se nějak shodli a i veškeré ujištění produkce i režie byly o tom, že je jim vzorem jednička. Pořád hrajete toho chlapíka, co neumí víno. <laughs> Pořád je to ten kozderka chemik, vinař chemik. Musím říct, že mě vinaři na Moravě mají docela rádi jako figuru. <laughs> že pojem archivní burčák se tam docela vžil. <laughs> Je to chimera myslet si, že štáb při natáčení ve vinařství si taky užije to natáčení z hlediska koštu? Hleďte se, to mě překvapilo u jedničky. Když jsme dělali jedničku, tak byl catering, já přijel na první den natáčení a vedle stál soudeček s výborným vínem. Já jsem si říkal, to je ale strašně nebezpečný při té práci. A ono vůbec ne. Tím, že všichni věděli, že tam to víno kdykoliv je a vlastně chtěli dělat dobrou práci, byli to profíci, tak si nikdo nechodil víc, jako, že si třeba jenom cucnul půl deci, ochutnal, šel a, a pracovalo se dál. Nezažil jsem žádný problém na place. Hmm, ale já zase tam nebyl tak často, abych to nějak mohl. Průběžně kontrolovat a hodnotit. Takže já myslím, že ten film je takovej, takový finanční a pracovní monstrum, že kdo chce tuhle práci dělat, tak si nemůže dovolit úlety, protože to se valí takovou rychlostí a v takové intenzitě. Hmm. Máte přípravy, kolik měsíců, ale pak se ten film točí třeba 25 dní a do těch je to skoncentrovaný. Tam se nedá moc vyvádět. Hmm. Případ Mrtvého neboštíka měl premiéru v lednu. Já jsem to neviděla, ale viděla jsem trailer a z dálky mi to připomínalo můj oblíbený film Crazy Comedy. Připoutejte se, prosím. Mám na to jít? Je to pošáhaný film? Je to pošáhaný film. Je, je, to, je to crazy. Je to crazy to. Je, já jsem od začátku, když jsem si to přečetl, říkal, že to je hrozně těžký žánr, že si vůbec nejsem jistý, jestli to u nás umíme. Hmm, já z toho filmu mám takový pocit, že jsou tam místa, které jsou crazy, a jsou místa, které by mohly být víc. Rozumím. Ehm, vidíte to ten film? Zajímá vás to potom jako celek? Nebo si to natočíte to svoje a necháte to dítě běžet do světa? Ehm, no. Někdy se stane, že jsem do toho filmu natolik vtažený, že se třeba dostanu i do střižny, nebo že vidím nějaký polotovar, a někdo to se mnou režije, třeba chce znát můj názor. Ale to jsou spíš výjimky. Jinak většinou já si film nechávám až na premiéru, jako takový dáreček na rozbalení, a zároveň v tom je takový očekávání, obavy a vlastně vzpomínání, protože ten film, třeba o kterém mluvíme, Tři bobule, se točil loni v létě. Takže tak jako úplně si přesně pamatovat <laughs> to člověk sedí před tím plátnem a říká, no jo, já jsem tam vlastně dělal ještě tohle. Jo, a teď přijde tahle ta scéna. Jak to dopadlo, teď já tam byl úplně nemožný. No a pak si říká, no tak nějak to vyšlo. <laughs> <laughs> Takže jste i milovník adrenalinových sportů, jak to tak poslouchal. <laughs> to premiéra je adrenalinový sport. <laughs> v loňském roce na sklonku jste po druhé v životě režíroval, inscenoval jste hmm. hru Relativita v divadle v Řeznické a hrajete Alberta Einsteina. <laughs> uh, americký dramatik Sanger napsal příběh fiktivního setkání otce s jeho dospělou dcerou, která ve skutečnosti skutečně, říká se tedy, existovala a rok po narození záhadně zmizela. Je možné, že ještě žije ta dívka? No to se neví, že? To se opravdu neví. Ten dramatik Saint-Germain si s tou myšlenkou pohrál, že je to možné, že by ještě žila. Protože všechny prameny oni mizí opravdu s jedním rokem jejího života neví se, jestli zemřela, nebo jestli byla dána k adopci. A mm, tak ten dramatik si s tím hraje na to téma, co by kdyby. On takhle napsal tři hry, všechny tři se v Řeznické hrají, um, na takováto podobná témata, že dal k sobě lidi, kteří se teoreticky potkat mohli, ale ve skutečnosti nepotkali. Ale vznikl z toho v případě Einsteina hrozně zajímavý příběh. Ta hra je... Mm, Zvláštní, myslím, že Einstein jako takový nás provokuje pořád, protože to je něco, co jako se, no je to, byl to génius prostě. Když už se muž jako rozhodne zrežírovat něco takového, tak ho to musí něčím uchvátit, něčím ho to musí nesmírně oslovit. No... Ono to má Genezi. Já jsem o dva roky předtím režíroval poprvé představení, v Řeznické taky, a to se jmenuje Odvolání. A tam jsem si poprvé vyzkoušel tu variantu režírovat a zároveň hrát. A tam Přiš... to máte jednoduché, tam, tam jste dva, že jo? režírujete dva, toho druhého a s ním hrajete. Dva, <laughs> jsme tam dva a ještě k tomu jenom dva chlapy. <laughs> Takže to vypadalo jednoduše. Navíc ta hra je napsaná v takovým konceptu učitel a žák, takže tam jsem to měl jakoby jednodušší, což mě namlsalo, takže když přišla ředitelka divadla s druhou nabídkou režírovat a hrát tu relativitu, tak jsem si to přečet a mně se ta hra teda moc líbila. I když jsem zdaleka v ní neviděl tolik dramatičnosti, protože když jsem oslovil kolegyni Lucku Štěpankovou, aby to hrála, tak ona váhala a nezdálo se jí to moc dramaticky. A já už jsem to měl za sebou asi třikrát, čtyřikrát přečtený a už se mi tak v hlavě to začínalo rodit. A říkal jsem, ne, neboj, to je hodně dramatický mezi nima. To je velký střet emocionální a, a velký příběh vnitřní pro ty lidi. A, ale sám jsem jako trošku přesvědčoval sebe. <laughs> a, a, ona to naštěstí přijala a pak se přiznala, že teda jako jsem měl pravdu, No a já teď zjišťuju s přibývajícími reprízami, že to jde hloub a hloub, že to drama, který tam objevujeme vevnitř, se pořád zvětšuje a zvětšuje a že je to, že je to hrozně zajímavé. Já se zeptám na takovou nezbytnou rekvizitu a to je Einsteinův účes. <laughs> Mám. <laughs> no ne, a to je paruka, nebo protože Paruka, no, je to paruka. To se, nemusíte si nic lepit na hlavu? prostě. No, tu máte. paruku si musím malinko přilepit. To se přilepí. No, ta se, ta se chytne, na třech místech se chytne paruka a vzadu jsou sponky schované, aby to drželo hezky. No a knír, ten se musí nalepit. Že? Jasně. No a vlastně najednou, teď, když se tak na vás dívám, tak ten Einstein přede mnou jako by ožil. Jo? Já jsem říkala před naším rozhovorem, že jste na pedagogické fakultě měl uh, fyziku. A vy jste k tomu představení řekl, teď mi Einstein dává zabrat i v teoretické fyzice, protože se jí nedá vyhnout a já si musím ověřovat, zda to autor po této stránce neošidil. No to a vy je tam, pravda. Vy, vy tam jako Einstein vysvětlujete nějaké teorie? No, vysvětluju tam rozdíl mezi eh, kvantovou teorií a relativitou. Pomocí padajících sušenek. Nemohl byste mi to vysvětlit? <laughs> to, by, to bych musel mít ty sušenky. <laughs> tak já vám, já vám nějaké dopravím. V té no. druhé půl hodině, jo. No, dobře, tak já se do příštího vstupu si to promyslím, jak to udělat rychle, aby se nám to sem vešlo. <laughs> ale ten autor tam skutečně něco podcenil. Ano, oni někdy, já říkám, američani umějí fantasticky napsat dialogy, situace, charaktery. Ale někdy, některý věci vůbec neřešej. Takže ten autor mi tam nachystal nějaký pastičky. A já jsem musel zaspomínat na všechno, co znám a trošku upravovat. A udělala mi hroznou radost manželka, no manželka vlastně ne, tam mi to jenom zprostředkovala, ale byl na jednom představení člověk, který se pak přiznal, že je teoretickým fyzikem. Říkala žena, že vypadal jako teoretický, <laughs> fyzik. teoretický fyzik a že ten řek na báru u skleničky vína po představení řekl, že je rád, že z těch diváků neděláme blbce, že tam po stránce fyzikální všechno sedí. A to mi udělal velkou radost, protože to já se vždycky snažím. Já nemám rád takový, to. říkám si, kdyby byl jediný člověk, který tomu rozumí a mm. přišel na to. A, a myslel si, že jsme idioti, tak nebo to že to z nich děláme idioty. Mně by to vadilo. Mně hmm. by to vadilo. Já když budu hrát jakoukoliv profesi, tak chci, abych v ní neudělal chybu. Říká Miroslav Táborský, já jdu pro Sušenky, máme tři minuty do zpráv, potom budou zprávy a Sušenky přijdou na řadu po zprávách v půl desáté. <tějí> Hostem dopoledního radiožurnálu je herec pan Miroslav Táborský. Oba dva teď stojíme, protože Albert Einstein, kterého stvárňuje můj dnešní host, vysvětluje rozdíl mezi relativitou a kvantovou teorií pomocí sušenek, ve stoje, že jo? Ano. Já, já vám to s dovolením, ty balíčky, které kolegyně schánilová byla tak laskavá, že přinesla. Stačí to, mám čtyři sušenky, ale jo, můžu to, mít ještě víc sušenek? To bude stačit. Bude to stačit, dobře, dobře fajn. Takže ano. já si teď představím Alberta Einsteina, a vy ho uslyšíte, což je ještě lepší. No dobře, tak <laughs> Albert Einstein v té hře říká své partnerce v dialogu zhruba toto. Za prvé, abychom změřili hybnost, čili rychlost nějakého tělesa, potřebujeme něco, vůči čemu to lze změřit. Ano? Ano. Ano. E, za druhé, nic nemůže být rychlejší než je rychlost světla, která je vždy konstantní. To samozřejmě znamená, že mezi prostorem a časem je logický vztah. A teď příklad. Dva protony. Tedy dvě protonové čajové sušenky. Padají z měsíce na naši střechu. Obě začnou padat ve stejný okamžik, padají paralelně rychlostí světla. Obě dopadnou na naši střechu také ve stejný okamžik. Ano? Ano. Ano. Tak a teď, když jedna z těch sušenek začne padat z měsíce dříve než ta druhá, dopadne na naši střechu dříve, že? Je to tak. Ale i když začne padat dříve, Obě ty sušenky budou padat vždy ve stejné vzdálenosti a stejnou rychlostí. Obě jejich dráhy můžeme přesně změřit, protože obě ty sušenky svazují absolutní fyzikální zákony. Viděla jste to? Viděla. Tak, a teď kvantová teorie. Ten týž měsíc, tatáž střecha, Jinak musím říct, že když jste to viděla, jestli tomu rozumíte, tak kuchyňskou relativitu ovládáte. Ovládám. Tak a teď kvantová teorie. Ten týž měsíc, ta ta střecha, ty též dvě čajové protonové sušenky. Obě začnou padat ve stejný okamžik. Padají paralelně, ale najednou jedna z těch sušenek odletí jiným směrem. Ponečekané, nepředvídatelné dráze, která ignoruje veškeré fyzikální zákony i relativitu. Říkám tomu strašidelný děj. A já dokážu, že existuje princip, který dovoluje, aby kvantová teorie i relativita existovaly ve stejném vesmíru. No, a nikdy se mu to nepodařilo dokázat. <laughs> Říkám Miroslav Táborský, který se proměnil v Alberta Einsteina úplně neuvěřitelným způsobem. Jsme obklopeni vesmírem a padajícími sušenkami, ale. Přece to dává smysl. I to první, co říkal Einstein, i to druhé, co říkal Einstein. No právě. No, a to, že to jako... Právě, no, na to už byste potřebovala tady někoho opravdu z oboru <laughs> e, fyziky. E, já jsem to studoval před drahnými lety a to ještě tak jako trochu z donucení, protože mě nebrali na divadelní fakultu. <laughs> a, ale pokud jsem tomu správně rozuměl, tak i nedávno zesnulý skvělý fyzik Stephen Hawking, kterého vlastně považují za pokračovatele Alberta, Alberta Einsteina, tak se v podstatě o to tež, o smíření těchto dvou teorií, pokoušel. A jestli jsem to dobře pochopil, dostal se dál, ale taky ne nakonec. Já se vrátím k Einsteinovi. On měl sekretářku které odkázal nějakou svoji pozůstalost. Mm -hmm. A ono to vypadá, že ona všechno stopila. Co by na něj mohlo vrhat špatné světlo? E, no to je, to je třetí postava té hry, e, to je Helen Dukasová. Tu hraje vaše paní. Tu hraje shodou okolností moje paní, ale abych nebyl naštěn z protekce, nebyl to můj nápad, byl to nápad ředitelky divadla. A e, to je skutečná postava, která s ním žila ve společné domácnosti, už pět let, když měl ještě druhou ženu, Elzu, tak už pět let u nich ta Dukasová byla jako sekretářka hospodyně. Pak, když zemřela Elza, tak po zbytek života žila tahle Helen Dukasová s Albertem Einsteinem. On jí odkázal téměř všechno, včetně toho, že jí učinil zprávkyní pozůstalosti. A podle všeho ona byla naprosto fanaticky přesvědčená, že Albert Einstein je požehnáním pro lidstvo a ničila všechno, co by na něj vrhalo špatný světlo. Takže zničila údajně dost velkou část korespondence. Proto se některý soukromí věci strašně těžko dohledávají. A zemřela až v roce 85, takže ty archivy se teprve pak otevřely a dohledává se to. Dokonce se, se synem Alberta Einsteina deset let soudila ve Švýcarsku, že nesmí ten syn vydat korespondenci s tatínkem. A vyhrála ten soud po deseti letech. <laughs> takže ona byla jak žaba na prameni <laughs> a, a vytvořila tím podle mě ještě další Další síť záhad, který kolem Alberta Einsteina jsou. Do velkého dobrodružství se pustil jako režisér i jako herec Miroslav Táborský. Mluvíme o Einsteinovi a budeme pokračovat za malý okamžik. V divadle Vřeznické inscenoval hru Relativita, kde si sám zahrál Alberta Einsteina a stále ho hraje Miroslav Táborský. Jak se vám vlastně hraje s vaší paní, když je to velká činohrá, ne představení pro děti? tak e, my spolu hrajeme už léta pro děti. No, ne, a já jsem se, a teď já protože, jsem se zeptala úplně hloupě, jako no. kdyby představení pro děti bylo něco méně než představení pro dospělé. To se omlouvá. Ne, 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 méně ne, je to jiný. Je to jiná, jiná malinko jiná parketa. E, moje žena je loutkoherečka, že hrdě se k tomu hlásí a vlastně celý život se tím zabývá. No a teď nás to takhle svedlo dohromady u té takzvaně v úvozovkách velký činohry v malinkým divadle, ale O to je to těžší. Ono, já říkám, divadlo je jenom dvojí, buď dobrý nebo špatný. Hmm. Ale jsou jednotlivé disciplíny. To je skoro jako v atletice. Když někdo běhá čtyřstovku, tak se mu špatně běží maraton a, podob, a nebo jiné disciplíny. Takže já to považuji od ní za určitou odvahu a. Hmm, Rozhodně to neměla se mnou jednoduchý. Já bych nechtěla režírovat vlastní ženu. No, no, já jako říkám, můj nápad to nebyl, ale myslím, že jsme se s tím nějak poprali a mě teď baví sledovat ten vývoj, protože to jako pořád někam spěje. To je ta výhoda ještě navíc. To mě na tom jakoby částečně bolí režírovat a hrát, ale zároveň to má jednu výhodu, že režisér je na každý repríze. A my to představení nebo oběty, který tam mám, tak mi je pořád trošičku cizelujem. posouváme. To si třeba řekneme jednu, dvě poznámky k tomu představení. Ale ono se to pořád nějak posouvá. Mě právě překvapil jeden kolega, který viděl to odvolání na premiéře, přišel po roce a řekl, to je tak jako jiný. A mě to vůbec nenapadlo, protože my to posouváme pomalinkej, po podrobných, ale pořád. Jasně. Co vás naučila vaše paní na oplátku? Protože já jsem pochopila, že loutkoherec, že buď je chlap, který přenese přes jeviště židly a je to muž, který nese židly. A nebo prostě je muž, který nese židly. A ta židle cestou levituje, vznáší se, dělá kotrmel, se dělá úžasné věci. A ten druhý je loutkoherec. Vy jste se od své paní taky musela něco naučit. Tak myslím, že se tak vzájemně ovlivňujeme v tomhle. Ona navíc vyrostla v rodině, loutko herecký vlastně, takže já jsem se tak jako přiženil do tohohle do tohohle oboru divadla a hmm, tam ten rozdíl je, ten je, je jiný, nebo je, je v tom, že vlastně tam ten herec nesmí uplatňovat sebe, ale vyjadřuje se skrz tu loutku. To je docela zajímavá disciplína. Musím říct, že jsem si to taky docela musel vyzkoušet a prostudovat, protože jsem jedno z těch loutkových představení, který máme spolu, režíroval. <laughs> Vy se k tomu tak pozvolna přiznáváte. Já se, já se přiznávám, protože já jsem to původně režíroval pro ní a jejího kolegu. <laughs> Ale když už jsem v tom byl tak jako zainteresovaný, tak jsem říkal, že to budu s tím kolegou alternovat. Já nemůžu třeba jezdit do školek jako moje žena, to už mě kapacita na to opravdu nestačí, ale že třeba nějaký divadýlka, kulturáčky nás s tím vezmou a že si to zahrajeme. A mě to hrozně baví, protože děti jsou úžasný publikum. Já mám, Mirku, pocit, jako kdyby filmy byly pro vás takovým zábavným vedlejšákem. A teď v posledních letech to divadlo získalo na obrovské síle a na velkém významu. Proč na něm v posledních letech tak moc záleží? No, já jsem mm, vlastně odešel na volnou nohu asi před třemi lety z divadla v Dlouhé. Tam jsem byl pěkných 20 let, udělali jsme úžasné věci, ale je to veliký divadlo. velký divadlo, který dělá krásná představení, na který se kdykoliv rád půjdu podívat. Ale já jsem najednou po těch letech, po těch zkušenostech, který mám, chtěl se věnovat divadlu, který je postavený důsledně na hercích. Chtěl jsem sám sebe ještě otestovat, být na tom jevišti celou dobu, mít to v ruce, vyzkoušet si a uložit tam všechno, co jsem se za ty roky naučil, co mám, co jsem pozbíral. No a ono se mi to najednou jakoby začalo vracet, začalo se to dařit. Mě už u toho prvního vřeznický potěšilo strašně, že i když vyjedeme ven, a já jsem se trošku nejdřív styděl, protože tam je téměř nulová dekorace, tam jsou čtyři kusy nábytku. A vyjeli jsme do sálu pro 500 diváků. A já jsem se jakoby vnitřně mírně styděl, že jsme jim nepřivezli nějaký divadlo na koukání. Ale pak na konci představení jsem zjistil, že ty diváci to vnímají stejně jako v té řeznický, že to herecké divadlo bez jakýchkoliv jako příkras a okolních jakoby výrazových prostředků, že pořád diváky baví. A mě to tím pádem baví taky samozřejmě. A tak jsem měl velký štěstí, protože se mi k, tomu, k představením ještě přidalo představení v divadle Ungelt, který teda už se odernierovalo, ale dostal jsem hned další schodovou okolností od stejného autora jako, Relativita. Marx Germain, hraju komedii, hraju autistického profesora tančíte. v tanečních hodinách v divadle Ungelt. K tomu mám jedno představení ve viole a, a, no a hlavně podstatnou část mý současné práce tvoří spolupráce s divadlem Járy Cimrmana. Teď jste přibral České nebe, nebo to je posl poslední novinka? No, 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 poslední novinka, to je asi rok. Jsem začal hrát mistra Jana Husa v českém nebi. Už s váma hraje Ondřej Vetchy? Se mnou ne, ale hraje v dobití severního polu. Tam já nejsem. Tak... <laughs> nepřišel, ale... nepřišel jako nováček za vámi o radu? Nepřišel. Protože on, to je druhý profesionální herec, který vlastně vstoupil do řad tohoto ryze amatérského divadla. Nepřišel. No, ryze, oni pořád o sobě tvrdí, jak jsou amatéři, jsou ale uh, já myslím, že jsou velký profici. Jenom hrajou jeden žánr celý život. <laughs> uh, uh, nepřišel, nepřišel. Bejval bych mu asi i jako věděl, co poradit, ale na druhou stranu. No, když si člověk něco prokouše sám a probolí, tak pak to má jako pro něj třeba větší význam. A něco bolelo u Zimmermanů? Eh, no tak jako mně to ze začátku bolelo samozřejmě, protože hm, vklouznout do toho, zapasovat se, eh, aby, eh, aby to fungovalo, to, to byla veliká výzva. Já jsem byl dokonce domluvený a rozhodnutý, že odehrají premiéru a kdyby to nefungovalo, že poděkuju za tu, za tu nabídku a, a... Klidně vycouvám, ale aby nechodili kolem a ne, tak jako nesklápěli oči. <laughs> že, no, tak <laughs> jsme si to vyzkoušeli, nic moc, no, <laughs> tak to by mě mrzelo. Ale mm, považovala jsem to za, za velký úkol tam vklouznout. Klouzl jste tam prostřednictvím té klasické pohádky dlouhý, široký a krátkozraký a pak přišel doktor hvipy. Pak přišel doktor Vipy, ano. <laughs> a teď Mistrian Hus a. a chlapci mi udělali velkou radost před Vánocem a mě přivedli do šatny, abych se rozhlíd, co je tam novýho. A já jsem furt na to nemohl přijít a pak mi ukázali na skříňku nad stůl a oni mi tam přidělali moji jmenovku. No. Říkali, už seš náš. Takže k Vánocům dáreček pro Miroslava. Dostal jsi dál... něco lepšího k Vánocům letos? Eh, no tak jako dostal jsem hezký dárky, k Vánocům, ale to nejde porovnat. <laughs> Po jaké době jste si vysloužil tu jmenovku? Po kolika? Dva, dva roky? Osm let. osm let? Po osmi letech. <laughs> já jsem dlouho hrál jenom toho Bystrozena. No jasně, jasně. Takže. <laughs> co vás teďka čeká, na co si jako autor, co byste ještě rád na tom divadle? Jako režisér, nebo co byste si rád zahrál, protože teď jste v plné síle tohle? <laughs> Víte co, do té režie já se úplně nehrnu. Neříkám, že ne, ale musím říct, že to vlastně jakoby hrozně obdivuju. Mně to půl roku zaměstnávalo hlavu. Než se to začalo zkoušet, tak furt mi vrtalo hlavou, jak tohle. Teď jsem to četl, upravoval, teď konzultace na, tu, na to druhé představení na, relativi, na Relativitu už jsem měl, kostýmní výtvarnici, scénografa, teď to celý sestavit muziku dát dohromady. Tam jsem teda měl úžasný štěstí. Gabriela Demeterová mi nahrála Paganiniho. <laughs> ne, já myslel, že mi to jenom pošle, že to má nahraný na CD, protože jsem od ní znal dvě kapriče od Paganinyho. A e, tak ona říkala, že by hrozně ráda a poslala mi odkaz na YouTube. A já jsem říkal, no ale to nemůže, to není technicky použitelný do divadla. No tak až přiletím do Čech, tak já to nahraju. <laughs> tak mi nahrála. Dvě. A hráte tam na housle? Nehraju, nehraju, ale mluví se tam o nich mluví se tam o nich, ale hraje Gabriela Demeterová a vytvořilo to scénickou muziku, která úžasně spojuje ty scény a to, jak ona hraje toho Paganiniho, to je úžasný úplně. Nezbývá, než vyrazit do divadla. Miroslav Táborský, herec, host radiožurnálu. Děkuji za návštěvu, ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Uc je výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.